Dále s naftovými motory o výkonu 140 koní a nechybí ani jedinečná převodovka s dvojitou spojkou DSG. Volkswagen EOS je bezpečný vůz, který je vybaven čelními, bočními a hlavovými airbagy, elektronickým stabilizačním systémem ESP a také systémem ochrany při převrácení vozu. Dámy a pánové, děkuji vám za pozornost a pokud byste chtěli vědět více o tomto voze, můžete se zeptat našich prodejců, kteří jsou zde. Děkuji za pozornost ještě jednou a přeji příjemný den.